Čarus, chlapci, ako se to žijete? Takže cykmistře, já tě tady vítám u tohle nového videa, ale ještě předtím, než začneme, tak tě poprosím, pokud jsi tady nový, koukni se dolů do popisku videa. Jsou tam všechny zajímavé informace o naší farmě nebo o mě jako o sobě. Jsou to takový nejčastěji kladené otázky, říkám to před každým videem. Takže pokud tohle video sklídneš poprvé, anebo jsi na tomhle kanále úplně první, nevíš ještě co a budeš se chtít na něco zeptat, tak se tam prosím nejprve koukni, učestříš čas mě, sobě, a nebo ti po případě někdo rád odpoví v komentáři. No, tak máme tady už takový aktuálnější video. Byl jsem tam upomínán v některém z komentářů, že ty videa, které tam dávám, jsou, řekněme, neaktuální, samozřejmě já vím. Těch videí mám předtočených a natočených strašně moc, třeba na měsíc, dva dopředu, a mám, teď tam dávám většinou ty, které mám sestříhaný. Tím, že teď ty práce je zase o trošku víc, tak bohužel to nestíhám tak, jak bych chtěl úplně stříhat a vydávat. Vydávám, dalo by se říci, ne úplně pravidelně, většinou každý týden se snažím samozřejmě vydat video, občas se to povede, občas se to nepovede. Předem se za to omlouvám, chtěl bych to jenom takhle jako, já nevím, specifikovat, proč zrovna teďkon ty videa nejsou tak aktuální. Pokusím se je co možná nejrychleji vždycky sestříhat a pak vám je tam tak nějak na střídačku dávat ty aktuální s těmi staršími. Máte je tam vždycky napsaný, z jakého je to datumu, kdy to je natáčený, takže si zase umíte představit, pro představu máte vlastně větší přehled o tom, co se děje. Nechci to úplně okecávat, ale chtěl jsem to uvést na pravou míru, proč to tak je a jak to plánuji do budoucna. Hnedka to zase řeknu, tohle bude spíše takový informativní video. Neřekl bych, že by to bylo nějaký plný informací, co se týče, jako vždycky jste u mě zvyklí, nějakých strojů. Spíš bych se chtěl trošku pobavit o tom kanále, kam to bude trošku směřovat. Nějaký takový, jakoby, jak bych to řekl, nevím, informace o tom kanále, no, nebo o těch videích, nebo jak to dál bude. Zprvu bych začal a patří vám veliký dík, že už se blížíme pomalu, ale jistě k 8000 odběratelů. Máme tam teďkon někde číslo, co jsem koukal dneska aktuálně, je někde 7790, možná už 7800. I tak je to obrovský číslo, je vás každý měsíc víc a víc. Teďkon v aktuální době, asi jak lidi chodí do školy a tak dále, tak přibyla práce na polích, tak samozřejmě maličko klesla sledovanost, nebo maličko, víc jak o půlku, jako není to zanedbatelné množství, ale já to absolutně chápu, sám nemám čas, abych na ty videa všechny se zaměřil 100%, některé videa vám ani nenatáčím, protože by to samozřejmě bylo půl dokola, ale říkal jsem si, že tady u toho je to takový jako oddechovka, tak bych vám k tomu něco málo mohl říct. Takže to by bylo takový jenom tak poděkování za to, že jdeme stále dopředu. Stále jsou tady noví a noví lidé, kteří na moje videa zavítají, koukají na ně. Samozřejmě jsem rád, když mě napíšete i mimo YouTube, napíšete mě na Facebookovou stránku, Instagram. Takže za to jsem strašně rád, snažím se vám všem odpovědět, bohužel občas se to prostě tak nějak jako ne, že neuskuteční, ale někdy na to zapomenu a pak už si zase na to nespomenu, abych vám třeba odepsal. Vím, že mnozí z vás jste mě i psali, za což se omlouvám, třeba jaký věci tady používám v traktoru a tak dále. Opravdu omlouvám se za to, není to tak, že bych chtěl být nějaký arrogantní a nechtěl vám to říct, ale teď se mi toho nakupilo trošku víc a já pak, jak říkám, mám jiné věci na práci, které jsou nutnější,
ale postupem času se vám, když si vzpomenu, tak vám vždycky se pokusím odepsat. To by bylo jenom takhle, vím, jsou to výmluvy, jsou to blbosti, které říkám teďkon, ale nechci, aby si někdo o mě myslel, že jsem nějaký nafoukaný, že vám všem neodepisuju. Na některý samozřejmě, když to řeknu s prominutím, jako hloupý dotazy opravdu neodepisuju, protože nemám na to ani psychicky chuť na to odepisovat, na některé opravdu hlouposti, takže tak. Už se trošku vrhneme k tomu, co máme teďkon, jak jsme na tom aktuálně, jak je na tom naše farma. Tak onemocněli nám někteří, jakoby, co nám chodili pomáhat. Nějaký zaměstnanci nám taky onemocněli, takže nás je o de facto, když to řeknu, o dva nebo o tři skoro míň. Takže já teďkon mám poměrně dost hodně práce s tím, že většinou sekám a pak následně to i sbírám. Letos se to učím všechno, sekání už tak jakoby nějako víceméně zvládám v pohodě, to jsem sekal samozřejmě už předtím, takže to není pro mě nic novinka. Občas jsem si musel prostě ošahat, připomenout si zase, jak co je, jak funguje, jak si najíždět. Samozřejmě mám tam i nějaký teďpičky, ne vždycky se mi to povede, samozřejmě teď, když je takhle svah, tak to budu muset doseknout, protože mi to trochu ujíždí. Každopádně k té situaci. Mám k tomu ještě školu už jsem zdárně jakoby dokončil druhá, takže teď už mám jenom takovou, dalo by se říct, odpočinkovou, ale stejně mám ještě na praxi, kterou musím odchodit na jednom úřadě, takže úplně to nemám takový tip-top, mám to časově hodně napresovaný a nestíhám práci na farmě a ještě ty videa do toho. Tak proto jsou, ježišmarná, tady mě to nevyšlo. Proto to mám takový naprd. Tak tady to budu muset pak doseknout zase. Ale na tom nemění nic, že ty videa stále budu natáčet, pokusím se natáčet zase aktivněji, přes to léto můžu vám už teďkon říct, že se máte fakt jako na co těšit, protože myslím si, že bude spousta lidí jako nadšených, co ještě přijdou některé videa. Myslím si, že by vám to taky, pro mě to bude novinka, to vám můžu říct, už tady tamhle nějaký srnec nebo srna, takže si budu muset dát pozor, jestli tady nebudou srnčata. No, pěkný. Takže pro mě to bude novinka a bude to, řekl bych, pro mnoho z vás taky novinka. Máme toho spoustu naplánovaného s klukama z Schumacher Gangu, tímhle zdravím. Chtěli bychom spolu natočit nějaký videa a doufám, že se to i něco postupem času se to teď tak jako nějako už modifikuje, občas nějaký to videjko vznikne, ne teda na mém kanále, vznikne na Lukášovém kanále, takže tam se určitě budete moct podívat, teď vám vyskočí víčku, jestli na to nezapomenu, popřípadě mě to prosím vás připomeňte, že jsem tam zapomněl dát ten odkaz na něj, ale vy ho víceméně znáte, často bývá na Instagramu, u mě na Facebooku, my jako docela spolu trávíme čas i s Láďou, hele, tam mám takovou pičku, to musíme, a tady mě to taky nedalo, takže tyhle ty občas mě to nevyjde, jezdím každopádně podle navigace, vepředu Petting Alpha Motion 3 metry, vzadu Fela, a nevím, co to je, Ramos, vidíš to, Ramos, dva roky stará sekačka, vepředu ten Pettinger už je z 2013, takže už to je kolik, 8 let starý stroj. Každopádně myslím si, že to je stále nejlepší sekačka čelní na trhu, kterou můžete koupit, takže ten, kdo ji má, myslím si, že s ní jste spokojený, protože my jsme s ní nadmíru spokojení. O té zadní, tam je to trošičku horší,
jediná, nebo má pár výhod i nevýhod. Výhod je poměrně lehká, skládá se třeba dozadu, pro někoho výhoda, pro někoho nevýhoda, každý úhel pohledu. Jde lehce, točí se na tisíc otáček vývodových řídely, čili snese poměrně hodně hmoty, nezacpává se. Stačí na to menší výkon traktoru, koní. Na tyhle ty obě sekáme vlastně 100 koňmi, Fendíkem 311 to sekáme. Obě sekačky to utáhne v pohodě, daleko lepší než Kunku, která šla hůř. Tahle sekačka je tichá, ale nemá ráda kameny, nějaký bordel nebo tak, takže když se něco chytí, tak se většinou vohnou kudly, a ty, který poškodí pak vlastně tu lištu, tu kosu, a takže to nemají úplně dobře vyřešený, ale umí to perfektně sít vysokou trávu, nedělá to žádný jakoby fousy. Jo, umí to i v poměrně vysokých rychlostech jezdit. Ale musím hledat ty srnčata, jestli tady něco nebude, občas tady ty srny ležej. Ale nerad bych jim tady seknul srnče. Já se sekačkou jezdím podle hmoty. Většinou ten traktor to teda ani necítí, jo, takže to je někdy kolem 10 až 13 km za hodinu. Vše hodně hmoty, jako je třeba teďkon, je docela dost hmoty, tak jsem to zúžil na těch 11. Hnedka vysvětlím zase, my jsme se nedostali pro to, proč sekám tímhletím traktorem, proč sekám svým traktorem, který jsem samozřejmě nikdy nechtěl dávat do sekaček z toho důvodu, že ten traktor je poměrně silný a my na to ještě sekačky jako nemáme přizpůsobený, tohle je traktor spíše do letadla. Je to tady z toho důvodu, že se nám lehce rozbil Fendík 311, něco tam odešlo na čerpadle, po zimě už jsme to nedokázali rozchodit. Takže přijel se na to servis podívat, my jsme si něco udělali sami, nebo kluci z dílny se na to koukli. Takže je tam nějaký zalehlý čerpadlo vstřikovací, vlastně na naftu. A po zimě se to nějako jakoby asi jak bylo docela mráz, tak se to, nejsem technik, nevím, asi se to neroztrhlo, ale udělala se tam prostě, řekněme, že se tam udělala nějaká neplecha a musí se to opravit. Tak proto se to dalo. Ježiš, co zase tady vyvádíš, pane? Takže se to prostě teďkon dalo do tohoto traktoru, ten traktor byl volný. On té práce přes léto úplně tak jako moc nemá. Já jsem se spíš jako bál kvůli tomu, že samozřejmě to je vysoký výkon a bojím se, abych ty sekačky, když přijde nějaká hmota, tak samozřejmě ty sekačky mají svůj limit, na který můžou jít, a tenhle traktor ten limit prostě nemá. Jo? Ten je daleko výkonnější. Když přijde nějaký bordel, něco, nějaký cucek, tak se může stát, že se ty sekačky pokazí. Takže všeho s mírou, točím to na 1000 eko, vepředu 1000, tam se nedá teda, tam to prostě, tam se to točí normálně 1000 a vzadu se to taky točí 1000. Co ty tady furt skáčeš, kurňa? A tady nic nevidím, žádný ty? Nejde vidět, přední vůbec nevidím. A boční málo kdy, no. To se tady furt vrací, tady má nějaký srnče, nebo jestli... Ne, to není. Těžko říct. Takže tak. Tady mě to většinou nedá. On jak už tady má ten řádek, tak už se nedokážu úplně vytočit. Takže musím jak šulin rezervovat. Reverzovat. Rezervuju si něco jiného. Tak tady si zapnu prd navigaci a jdu na navigaci. Funguje to dobře, perfektně na takovým menším svahu, pak na rovince. To funguje fakt dobře. Když je pak svah tamhle už byl, tak už to nechávalo takový pičky a už jsem s tím nebyl spokojený, takže jsem si to musel udělat ručně, dosekat. Jinak trávy je poměrně tak jako nějak jako docela dost, není toho příliš,
ale určitě toho není málo. Dá se říct, že to je takový ten vydatnější rok na trávu. Doufejme, že bude i dál, jak poměrně hodně pršelo, alespoň tedy u nás. Ale na jednu stranu byl chlad, čili ta tráva tolika nenaodnožila, ale svým způsobem teď už vlastně ona kvete, dalo by se říci, a není tak vysoká, jo? Je to takový, já nevím, jestli mi někdo rozumí, možná je to vysvětluju špatně, každopádně čekal bych, že bude vyšší ta tráva s tím, jak pršelo, ale jak nebylo teplo, tak to moc nenaodnožilo na jaře a bylo to takový, mohlo to být lepší. A každopádně práškoval jsem to tady, takže to práškování mělo nějakou cenu, protože všude jsme se nedostali s digestátem, já už jsem to říkal, že jsme digestát letos spíše vozili na pole, nežli na louky. Tak a jedem. Kolega za mnou nahrabuje, možná, že si to dneska i půjdu, budeme možná svážet dva, uvidím, třeba ještě dostanu další práci na sekání. Tohle to máme aktuálně asi necelých 13 hektarů, s tím, že se musí nechat 0,03%, ne, no dalo by se to tak říct. Vysvětlím to. Pokud máte louku ucelenou, nerozdělenou, ale v jednom půdním bloku, více jak 10 hektarů, tak musíte nechat vynásobit to 0,03% nebo 0,03, to prostě musíte vynásobit. A takže já nevím, tenhle půdní blok, nebo tahle celá louka má necelých 13 hektarů. A já těch 13 hektarů vynásobím 0,03, získám plus minus 0,4 hektaru. A těch 0,4 hektaru já musím nechat. Hnedka si vysvětlíme, proč to budeme nechávat tady. Z jednoho a prostého důvodu, protože zákon nám udává, že pokud jsme nad 10 hektarů, tak musíme nechat dneska na bezobratlý živočichy jim tady, aby měli kde žít, aby jsme jim to vlastně všechno neposekali. Ve zkratce, jedná se o to, aby motýli měli kde bydlet, aby měli kde opilovávat a aby měli asi srny ještě kde vyvádět mladý a já nevím co ještě. Což je teďkon jakoby ne úplně novinka, ale já to tady musím ještě trošičku fiknout. Není to novinka, ale už je to od nějakého roku a musí se to takhle nechávat. A je to takovej, no, když to řeknu prostě, jak je to takovej omrt, protože si furt něco vymýšlej a další věci, co musí ten zemědělec udělat. Ono se to pak musí nechat až do podzima, samozřejmě se to nedá sklidit, že jo? A pak z toho je taková bídna, hodně bídná. Když ještě jo, je pěkně, tak se z toho udělá hodně bídný seno. To je opravdu jenom tak jako, to jsou takový otavy, ale fakt strašně mizerný. A nebo se z toho udělá senáš, nebo já nevím, do hnoje, no. Ta kvalita už tam vůbec není, když už to tady až do podzima. No, ale nějaký traktor. Nevím, to seknem, ať on to může vzít ještě jednou. Jsem to za jenom 4x a on mu to nedá. No. Ale tak přece nějaká ta informace navíc. A tady mu to dáme víc do boku, ať mu najedeme do toho řádku. On mu stejně ještě jednou přejeze, ale... To jsou řady jako kráva. Tamhle to teda udělal nějako horší, ale... Tak. Ještě bych mohl vysvětlit vlastně něco k těm sekačkám. Jak je spouštím, tak všechny sekačky jdou do plovoucí polohy, mají nastavený
nějakou výšku na ramenou, ta je stálá, a chodí pouze na hydraulickém okruhu nahoru a dolů. Vepředu je takový trojúhelník, který je v ramenou, v příbodovém závěsu, který se akorát vsazuje pak na tu sekačku, čili se dá poměrně rychle odpojit. Sekačka nemusí se ani odpojovat s ramenou, de facto ona je tam takový, jenom takový trojúhelník, který to položíte na zem, odjistíte a vyjedete ramenama dolů, ale zůstane vám takový ten trojúhelník v tom. Tak. A vepředu to mám na dorazech daný, tam jsou takový řetězy. Dorazový, samozřejmě, ty bejvaj, no. Někdo to má, někdo to nemá. Tady zase nějakou nevadí, to se sekne až to. Ale to měl ještě to jak to trošku vyhrabat. Jdeme dál. No, já myslím, že pro tohle video by to asi stačilo. Asi to nebylo úplně nejzáživnější, chápu. Ale aspoň jsem vás informoval o tom, co teďkon dělám. Pokusím se vám natočit ještě i nějaké to sbírání, protože to si myslím, že je hodně, hodně takový netradiční na českém internetu nebo na YouTube. Moc lidí to netočí, přestože vím, že to točil, tuším, teď abych nepokazil jeho jméno, jo? Milda Sprayer, ale nechci to úplně pokazit. No, tímto se eventuálně omlouvám, pokud na mě koukáš. Vím, že ty si tam vlastně jezdil taky s Vendíkem, s nějakou 924, tuším, jako máme my, a s Jumpem 7200, tak nějak, kecal bych. Něco takovýho, 700, nebo 7000. Koukal jsem na to, pokud to vidíš, tak tě zdravím. No. Máme tady krásný počasíčko, jedeme si na navigačku, naštěstí mi funguje ještě klimatizace, tak je to dobrý. A teď nám nějako přední kosa fluše, nevím z jakého důvodu, už to ne úplně dobře sekalo, asi to tam je nějaký, se měnil kudly. Tak a já si myslím, že pro tohle video by to mohlo být všechno. Pokud se ti video líbilo, budu rád, když mě tady zanecháš like, po případě odběr. Pokud se chceš na něco zeptat, určitě se zeptej dolů do komentáře. Já se ti co možná nejrychleji pokusím odpovědět. Klidně se ptej na cokoliv, co tě napadne. Co teda není v popisku videa, to musím teda připomenout. No jako tradičně, pokud se na to díváš ve dne, tak ti přeju krásný den. Nenech si ho ničím zkazit. Pokud se na to díváš večer, tak ti přeju krásnou noc. Dobře se vyspi. Ať nejsi servané, ať jsi na druhý den ready, no a my se spolu uvidíme někdy u příštího videa. Se mě a čauky čau pane, čauky čau.